Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. V podstatě bavila mě hodně scéna s rodiči, kde jsme si s Milenou Štajma slovo museli dát facku. A co si to tady hrajete? Na rodinu? A na to jsem byl teda i dost jako nervózní. Chudinka a navoněný nic. Jsem dělal takovou jako jemnou, dostal jsem dělo jako blázen. Tam jsem ale zjistil, že můžu být v pohodě a že se do ní vlastně můžu pustit taky, takže jako stres ze mě zmizel, no. Já mám rád scénu, kdy ten můj starosta nese krbovo Římsu. Mně se tak líbila, že jsem si říkal, že bych byl rád, aby byla co nejdelší. Takže jsem se snažil tu těžkou Římsu zandavat do toho krbu co nejdýl. A co nejzajímavějc, aby Mirek Robot jako režisér neměl jinou šanci, než jí tam celou nechat. On mě u toho nechal, ale pak to tam vystříhal, co to šlo. Je to asi poprvé, co jsem dělal něco takového sportovního, protože já jsem absolutně nesportovní typ. Když mám volno, tak ležím. Co bylo proti mně, jako já, Roman, to, že jsem musel být takový raz na ty holky. A hlavně to, co jsem tam dělal, že jsem tam píchal tu stromu. Tak dělej, lehni si. Vždycky jsem přijel za holkama a jsem se jim omlouval. Holky, vidíte, jak to ten trenér je takový, já nejsem takový. Poslednou záber jsem se mal rozplakat. To pro mě nie je také běžné. Já jsem si zakryl tvár, že to vyzeralo tak, jako že jsem se rozplakal, ale to mi hovorili diváci, kteří, keď se na to dívali, se rozplakali. Proč se otevřel ten závěr? Máš tady ještě lopáky ze včerejška. Každý to má v sobě tu nejhorší šeť a nejhorší nudu, tak je to najednou ten... Zase celé kopuju. Mm-hmm. Ubíjející rytmus toho. Je tam zase celé, je tam prostě zase celé. Od narození ke smrti. Narození jsme na mezi tím nuda. Ceny České filmové a televizní akademie Český lev 21. února na Jedničce.